dál? Co pak si neuvědomujete, že ješ vyhlá? Stojím tu za váma, kluci. Tak, Hardíku, ty první. Giuseppe Di Cattivo. Proč je mi to jméno povědomé? To nevím. Vím jen jedno. Byl ve Florencii a tam Leonardo namaloval Monu Lízu. A ona nám říkala, že Leonardo použil barvy od svého souseda. To je ono. Tam jsem to jméno už viděl honem. Leonardo da Vinci a Giuseppe Di Cattivo bydleli ve Florencii a používali stejné barvy. Jenomže proč můžou jejich obrazy ožít? Barvy jsou minerální pigment v oleji. Co když ten minerál spadl z vesmíru? Meteorit. Jako ten, co vytvořil klauna Boba. Energie, která se živila emocemi. 5 století byli od sebe a spící, ale když se k sobě přiblížili, tak ožili. Zní to jako medvěd v kleci a přesně tak to je. A my mysleli, že Mona Lisa je zlý sen. Hele, Clydův batoh! Neboj se. Tohle zastavíme. Nikdy jsem nebyl tak daleko ve starém trezoru. Je tu špína. No, opravdu? Říká se, že ohavnost je skryta někde tady. Nevidím svého bratra. Jestli mě chceš podvízt, Hardíku, nakrmím ho i tebou. Nohama napřed! To nezní vřele. Měte sebou. Jakmile bráchu odemkne, skoncuje s váma. Když jí pomůžete, nic se nezmění. Věřte mi. Zlikviduje nás oba. Já vím. Ale co teď zmůžu? Nevypadá zrovna nadšenej, že vás vidí. Prokaž mýmu bratrovi v malbě trochu úcty. Až bude venku, tak uvidíte ohňostroj. Lízo, tohle nemůžete. Má pravdu, nemůžeš. Co pak, Hardíku? Najednou si v sobě našel odvahu? Ne, ale chybí mi otvírací hlavu. Kam se poděl? Giuseppeho čínský hlavolam. Viděl jsem ho. A pamatuji si všechno, co vidím. Já umění vážně nechápu. Jsme v galerii. To nesmíš. Jenomže tohle to není umění, ale část složitého zámku. Část? Tohle je klíč k ohavnosti. Nějak se oddělila od obrazu